YouTube Shorts určitě všichni znáte, je to taková obdoba TikToku akorát na YouTube, takže krátký, videa třeba 6 sekundový. My se dneska ale podíváme na ty nejděsivější, vyhrabaný z nejtemnějších koutů na YouTube a jsem zvědavý, jestli se lekneme. A doufejme, že nedostaneme dneska nějakou zástavu srdce, pokud se nějak pořádně leknu, dáme asi nějakou soutěž nebo něco takového pro vás udělám. Nicméně 2000 lajků, určitě to zvládneme. OK, začínáme docela z hurta. Tohle je co, jako nějaký kocour, jo? Nebo co to se. Oh, dobře, to ne, nebude úplně kocour, jo? to vypadalo jako moje kočka, ale. Ne, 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 kdyby vypadalo takhle moje kočka, tak legit už asi nejsem na tomhle světě. <laughs> Kámo, proč to musí být tak nechutný už na začátku, jo? ojojojoj, oj, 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 to je jako něco mezi Slendermanem a Siren Head, Co, A teď otázka, kam to zmizelo, jo? Pošlete tady to video někomu, kdo je naprosto vyděšený z klaunů. OK, máte strach z klaunů? Napište mi to. Nějaký Nathan se setkal prostě s má v Luna Parku. Aha, viděli klauny prostě vystupovat, chápeme, jo, to, tomu rozumíme. No jasně, předváděli se klaunové. Chlapci se přiblížili k podu a ten, kdo jezdil na jednokolce, uklouzl a upadl. Ten klaun samozřejmě. A červený nos při, přistál vedle našeho tady aktéra Natena. Jasně. On se. Ho do kámo, ne, nikdy si nedávejte, proč si zdával ten červený nos do kapsy, jo? Nikomu nic jako nekrete, jo? Ne, že teď pojedete do obchodu a vykradete, jo? Ale rozumíte, prostě klaunům už vůbec ne, to je prostě pravidlo číslo jedna, to jsme se naučili společně ještě. <hlasující> no, jdem se podívat. Ok. Ne, kámo, představte si to, jo, jdete, tajemná cesta prostě, temná cesta a vy jdete a najednou slyšíte prostě chichotání. Já už moc dobře vím, co se stane. V ruce měl ostří předmět, byla tam nějaká postava, pomalu couval. Ne, kámo. Přiu. Takže, ta postava, která za ním šla, se ukázalo, že byl ten clown z toho karnevalu, který mu ukradl ten nos, takže pravidlo číslo jedna porušeno. Říkal jsem vám to, ale <laughs> jsem se podívat dál. Řekl, dobře, jestli mi nedáš můj nos, budu potřebovat tvůj. Ale, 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 no tak, tak to bylo hodně morbidní, jo. Nebuďte jako nejten lidi, jo. Tak, jdu se podívat dál, máme tady nějaký fnavko, rozsvítíš? Jo, máme ho blíž to borce a... Ajojojojoj, co to má? Ale ne, Animatrony animatronici se proměňují v trošku horší monstra. <laughs> jsem se podívat dál. Ok, zase máme tady animatronika. Oh, pozor, sundela mu ale ne, ale ne. Přímo načapanej a myslím si, že animatronik tě právě teď kuchnul. Teď tady koukám. Vložený jeden film, a to možná bude ono, protože nevypadá to jako formát YouTube Shorts, ale to vůbec nevadí, protože i na tohle to se dneska podíváme. Co má napsanýho na zádech? Department of Corrections. Hadry, který máte na sobě, když jste třeba ve vězení nebo v nějaký nám, nějakým nápravném ústavu a vidět tohle, okamžitě pryč, jo. <laughs> Já chápu, že jste asi bez jo. Bejt váma, prost, dobrý efekt, šel bych s tou baterkou pryč, ale teď už asi není cesty zpátky. Ale jako nechci být zlej, ale slečna třeba na ulici pokud je, tak je dost možný, že třeba je alkoholička, tak teoreticky třeba si může myslet, že je opilá, jo, ale tahle nevypadá moc opila. Tahle spíš vypadá, že má velký problém, ok, nic tam není. On bude za ní, určitě bude za ní, že jo. Nebo za, o, oh, oh. ok, Dobře, možná vám dlužím soutěž. <laughs> ne, to ještě nebyla pořádná lekačka, ale podívejte, jo. Baterka přestane fungovat, viděli jste divný cápka, který má na sobě hadry vězeňský. Špatný znamení, všechno je tady špatně, jo. V rádiu jí vysílali, že utekl nějaký parchant. No a to teď bude asi to osudový, jo. Ty kráso, kde se objeví? Pojď, zdrhej, jest, já ti věřím, ty to zvládneš. Kámo, no počkej. Já už jsem si myslel, že nastoupí do toho auta, jo. To by bylo trošku nerealistický, vzhledem k tomu, že je bezdomovec. Ale ne. Nezasínej světla. Nezasínej všechny světla. A je, začíná se smát. Já ho slyším. Slyšíte ho taky? On bude za ní. On bude za ní. Ale ta se asi zbláznil. No, jo. Alex Maňána, jo, náš oblíbený. Videa, které vypadají nevinně, ale mají Hrůzostrašný příběh za, za tím videem. Jdeme na to. Okay. kouzelník na pódiu. Tommy Cooper. A jak teď spadnul, tak chytil uh, infarkt, jo? Nicméně, asistentka a publikum se tomu smáli, protože si mysleli, že to je součást vystoupení. To je hodně creep, jak představ si, že týpek chudák potřebuje pomoc a všichni se mu tam smějou. No, špatný. Ok, influenceři nalili do, do bazénu suchý led a tři lidi umřeli na udušení později. To je krásno, to je hrozný, to je morbidní. Tady dali vedle sebe dva nějaký AI, co znamená umělou inteligenci. A dali je takhle vedle sebe, asi, aby si spolu povídali. Vznikla z toho děsivá konverzace. Jdeme na to, jo. Okay, jak se máš? Výborně, co ty? Jsi v pohodě. No tak tohle, no to si... Jako, sorry, ale... Co to sakra, co to je vůbec za program, jo? Proč spolu komunikujou? Uh, já mám pocit, že nechci být... Nechci jít do budoucnosti. No tak, to ona se ho zeptala. Nechtěl bys mít tělo? Jdeme dál, jo, jdeme dál, máme tady trend, který, aha, kámo, taková hezká holka a takhle se jí, stačí udělat jenom zakřivení trošku obličeje a z každého může být hororová postava, jo, podívejme. Ah, tak to je nechutný. Děsivá realita, co by se stalo, kdyby lidi zmizeli, jo, okay. Za pár dní by se metro zaplavilo. No jasně, no. Nikdo by se nestaral o čističky vod a podobné věci. No, za, za pár týdnů by většina domácích mazličků vyhladovala k smrti. No. no jasně, některý by přežili, ale museli by lovit v přírodě, takže by se z vašeho krásného mazlíčka, pokud by přežil, tak by se stalo krvelačným monstrum. <laughs> Dobře, za dalších pár týdnů by všechny o, tady exotické zvířata šly zpátky, prostě převzali by si moc a zase by se dostali k tomu, že by prostě diktovali tempo světa, jo, obsadili by města a tak dále, protože samozřejmě by je nikdo nedržel. No jasně, no. Za pár měsíců by bez energie jaderný elektrárny udělali nějaký nukleární vítr a všechny nukleární elektrárny by explodovali. Ne, Tomas the Train, moje dětství, jo? Jak jste mi mohli zničit dětství? To je prokletá verze. Vlak Tomáš, ne. Podívejte se na to, co to. To je nechutný. Evoluce sněhuláka, dobře, 2013, prostě takový ňouma, jo, vidíte, prostě rostomilý sněhulák. OK, tohle to už není úplně tak rostomilý, jo, to bylo docela creepy. 217, pojďme se na to podívat. Já zamávám mu, ale proč mi něco říká? Tady bude něco špatně, jo. A sněhulák si všiml, že jako obživl a 221 co se mu jako stalo, to se infikovalo, jo, proč se krá v roce 2021 vypadá takhle? <laughs> Já chápu, že 2021 byl špatný rok, jo, ale nemusel by vypadat Toto úplně takhle. takhle. Normální fotky, které mají znepokojivý je prostě zase příběh zatím. Máme tady kartičku NBA hráče a za ním vidíme dva borce. Jsou to kluci, který pár hodin předtím zabili svoje rodiče. Jasně, úplně, úplně v pohodě. 17-letý borec vzal tuhletu, tuhle tu fotku na, v nějaké Jaký přírodě, vidíte, plánoval si tam cestu, jenže to byla jeho poslední fotka. A na té fotce je chlap. Vy fotíte fotku a na ní je chlap, který vás třeba pak zabil. Dáma pánové, tohle to byly YouTube shorts, které byly fakt děsivý, mějte se krásně a vidíme se příště. Ciao.